Takže čau vlastně, mé jméno je Flavio, jsem u dalšího videa a tentokrát se to opět už Shake Sam Fitch. Tak a tady nám do mého pozdravu se zasáhl nějaký svět, 17, co přesně byla, ale na tý dneska nezačínáme, začíná dneska na V7. Je XP event, takže expim, doplnil se s elíky a taky jsem sundal bosse ve třetím podzemí, mám to tu uložený, počkej, surový lupič, kdy to je blbost, počkej, aha, počkej, to není ono, tady, u celou pežníku, jsi to zapomněl, tamhle kliknu hezky, jsem ho krásně sundal a panu mi to ten epic na 3 staty, ale já kdybych si tam dal teď tenhle ten, tak vidíte, že já jsem si teď boostoval hodně tu výdrž, takže mám naopak větší výdrž a drahokamna výdrž tam ještě opravdu k tomu dávat nechci. Takže potřebuju teď drahokamna sílu, takže doufám, že mi padne. Koupu tu už dneska po třetí, tak doufám, že se zadaří. A musím takhle na začátek, když se vrhne do arenky a podzemka ještě takhle hospůdku. Počkejte, kliku se, jo dobrý a tebe, no, můžu to zkusit, ale nevím, ježiš, tak to vůbec asi, no ok, ale netočil jsem, takže si můžu zatočit, a houba, a škoda, doufám, že jsem, ale že padne, a jinak mám tu teď šanci na podzemí docela velkou, ale drtím se teda trošku, no, malinko vylepším, nám se to jenom takhle, protože nemám teď hodně goldu, ale nevím, zkusím jednou tohodle, protože ten má fakt staty úplně na prd a já doufám, že už bych ho mohl dát, že by se mi mohlo zadařit a ono ne, tak zkusím tohodle vara, chtěl bych, aby se jedno podzemí padlo a můžu to ještě to, ježiš, to se nechtěl. Jsi to těžce zpátky dal do PC Windows 10, takže se ještě neuvědomil, ale vypadá to zatím mizerně, já nevím, jestli to mám ten fight nechat, no můžu ho nechat, chtěl by to, abych hodně blokoval, teď se předtím se jako hodně zablokoval, ale teď se náhodou daří v tom blokování, doufám, že to nezakřiknu, a chtěl by to nějaký hezký kritik, ale nevypadá to moc dobře, že by to muselo být, a ne. Takže bohužel nic, ale dneska jsem ho zkoušel a kde to asi obrané podzemí. Jo, tady to nejmožný prostě. Ale z tohoto světa je to už všechno a kudne se dál. Máme tu S17 a když jsem tu takhle hezky v hospodě, tak si můžu takhle dát hezky další quest. Ne, jestli jsem tu házel do Vécka, ano, házel, za chvíli se bude splachovat, 100% epic, tak doufám, že se nám zadaří. A je. Aha. Stejně bez slotu, takže, ale tyjo, kdyby byl slot, tak ten by byl epicky dobrý, ale nebyl fakt dobrý. Tak, tady si to můžu odkliknout, za chvíli se jde do kope drávkam. Demo nějakou jsem byl, elíky mám všechny kromě naštěstí, tak to štěstí si by z toho se dá přežít. A kouknu se, koho máme tady, hele, tady je nějaký kouzelník, Merlin, tak doufám, že by se mohlo zadařit. Mohl by buď nám něco magický Marek. A škoda, tak co kuni, ukáž nám něco, neukážeš? A já něco ukážu. Vypadá to mizerně, ale kousíček a chyběl, tak 2-3 ránky bys, myslím. Kdyby magický Marek vzal víc, tak si myslím, ty vole, že by to padlo úplně v pohodu. A tady mazlíčky nic vlastně a že jo, a bohle, jo, tady už jsem točil, že jdu na další postavu a to je S16. A kde koukám, že já jsem proklikal asi dohromady fakt strašně hodně hub, protože si prostě
nedaří získat prostě lík na obratnost, tak já už teď budu fakt teď další proklikávat, hodím si na sebe tenhle ten. Aspoň něco, ať tam mám. Sice je to bídný, ale fakt, jak na S2040, tak tady mi prostě poslední 2 týdny nepadají vůbec prostě elíky, což je fakt vadí. A tady, tyjo, tady by to možná se mohlo zadařit. No a nevím, nevím. Podzemí tady, je, tady to vlastně je úplně na prd teď. Točil jsem a jo, já mám vlastně sprint a výdrží, abych se sem koukal. Ale tady mě to docela zajímá, jak by to mohlo být. Tady to ne, tady taky ne. Jediná šance je teda tady. Já ale nevím, no obratnost, tak to asi fakt ne. Ale tak můžu, tohle můžu zaútočit vodou. Padlo to hezky, a i když ale jen tak tak, tak vytuním si tebe. A podzemko se teda zkoušel mazdičovský. A on se ještě na jednu postavu, je to na světě S25, to tu postavu jste ještě neviděli. Založil se si před asi 2 měsíci a pak jsem tu nehrál. Jeden zájem ve škole mi řekl prostě, že viděl moje videa, jestli bych si tu nezačal hrát, tak jsem tu jen tak for fun prostě začal hrát. A teď jsem se k ní znovu vrátil. Když tak je tu, on tu má cech, Alvin 500. A za tu hluku jsem neměl, to je pěkná. A jsem tu teda důstojný, takže když tu hrajete na S25, se máte level 20 a víc, tak by, když tak napište, já vás pozvu. A může být když tak spolu v cechu nebo tak něco. Ale tady toho moc, jakože toho není. Tady já jsem se už koukal sám, u doktora se točil. A tebe vypnu úplně krásně. A tak takhle si to dám a doufám, že dám tady už, ne, tebe ne. Počkej, já jsem vlastně dal toho Yetiho, takže tebe chci dát. Ale tady je to vlastně teď, no jako šance tam je, ale musí si fakt hodně vyhejbat a on to nesmí blokovat plus vydávat kritiky, což je samozřejmě nejde, jak je známo. A ale se daří, ale samozřejmě kritiček. Pojď ještě jeden. Já tu nebudu dávat houby, zatím je to zbytečné prostě tady proklikávat podzemí v takovémhle levelu. Ale určitě napište, pokud hrajete na S25, máte level 20 a víc, tak tu může být cechu. Je to cech na 56. pozici a jsou tu celkem dobrý levely a prostě tak. No. Takže to je všechno z tohohle videa, já doufám, že se vám video líbilo, zjistíte a čau.